Prolog Den byl šedivý, mraz štípal až do kostí, a psy ne a ne stopu. Velká černá fena přičichla k otiskům medvědích tlap, couvla od nich a odplížila se s ocasem staženým mezi nohy zpátky k smečce. Psy se tiskli k sobě v žalostné skupince na břehu řeky, zatímco mrazivý vítr jim nemilosrdně profukoval kožichy. Čet ho cítil taky, jak se mu zahryzává do těla navzdory vrstvám černé vlny a vařené kůže. Panovala zima tak strašlivá, jak pro člověka, tak pro zvíře, ale oni přesto museli být venku. Nenávistně skřivil ústa a málem cítil, jak se mu boláky, které mu pokrývaly tvář a krk, zbarvili hněvem do ruda jsem si hovět hezky v teple a bezpečí na zdi, kde bych se staral o zpropadené avrany a udržoval oheň pro starého mistra Emona. To bastard John Sníh ho připravil o tohle pohodlné místečko. On a ten jeho tlustý přítel, Sam Darley. Jejich vinou je se smečkou psu tady, hluboko v začarovaném hvozdu a mrzne až do morku kostí. U sedmi pekel. Porudce zatáhl za šnůry, aby upozornil psi, kdo je tam pánem. Stopa vy mizerové. Nechali tu medvěd. Chcete se nažrat masa nebo ne, tak hledejte. Jenže psi se svítím jen přitiskli o to blíž k sobě. Četým práskl nad hlavami krátkým byčem a černá fena na něj zavrčela. Psi masochutná stejně dobře jako medvědí, varovali. Dech mu zamrzal u úst s každým slovem. Lark ze sester stál opodál s rukama skříženýma přes hrudník a dlaněmi vraženými do podpaždí. Měl na rukou černé vlněné rukavice, ale i tak si ustavičně stěžoval, jak má prokřehlé prsty. Nalov je strašná zima. Zabručel. Kašli na toho medvěda. Nestojí za to, abychom tu kvůli němu zmrzli. Nemůžeme se přece vrátit do tábora s prázdnýma rukama, Lárku, zahůňal malý pavka přes nědé kníry a vous, které mu pokrývali většinu tváře. Lordu veliteli by se to určitě nelíbilo. Pod jeho rozpláclým buldočím nosem, kde mu zamrzl smrk, se vytvořila ledová kapka. Obrovitou rukou v silné kožešinové rukavici se vřel těsněji rukojeť oštěpu. Kašli i na starého medvěda, ušklíbl se Lark ze sester, ubený muž s ostře řezanými rysy a nervózníma očima. Hormon se bez tak nedožije svítání. Co pak si zapomněl? Komu záleží na tom, co se mu bude či nebude líbit? Malý Pavka udiveně zamrkal černýma prasečíma očkama. Možná na to opravdu zapomněl, pomyslel si Čet. Byl tak tupý, že zapomínal většinu věcí. Proč musíme starého medvěda zabít? Proč prostě jen neodejdeme a nenecháme ho být? A ty si jako myslíš, že on nechá být nás? Opáčil Lark vstekle. Nechá nás uštvat. Ty snad chceš, aby tě černí bratři štvali po lesích jako zvěř, hlavoskopová? Ne, zabručel malý pavka. To nechci. Nechci. Takže ho zabiješ? Naléhal na něj lárk. Ano. Obrovitý muž uhodil silným koncem svého oštěpu do zmrzlé hlíny říčního břehu. Udělám to. Nikdo nás štvát po lesích nebude. Lark ze star vyndal ruce z podpaždí a otočil se k Četovi. Já říkám, abychom zabili všechny důstojníky. Četovi se už z těch řečí dělalo na nic. Tohle jsme přece probírali. Umře starý medvěd a Blaine ze stínové věže. Taky Grubs a Ethan. Mají holc smůlu, že si zrovna vylosovali hlídku. Dajven a Benen zemřou proto, že jsou to nejlepší stopaři. A ser prasátko kvůli havranům. To je všechno. Zabijeme je tiše. Ve spaní. Jediný výkřik a staneme se žrádlem pro červy. Všichni do jednoho.